Vítejte v Jacksonu! Jackson ve státě Wyoming. Je to jenom dva státy tady nad Utahem, odkud jsem přijel. Bylo to jenom cca 40 minut, ale na konci trochu to bylo celkem zrušo. Takže jsem rád, že jsem dojel v pořádku. To jsou výhody od světiště. Tak, jsem se snažil ušetřit nějaký doláče. Tak rental car bude někde pryč, ne přímo v terminálu, že musím najít budget. Tak tohle je dost dobrá cesta do Počorných Hals letiště. Podívejte se na ten výhled. A kde se pro auto borec mě dal, co to je za značku? Lincoln, to nevím, jestli jsem s tím už jel. SUVčku jsem nekupoval tentokrát, to byl nějaký drahý, takže snad se v tom bude dát jet. Snad tady to auto půjde ve sněhu, sakra. Jsem asi měl koupit to SUVčko, no nevím, snad to bude dobrý. Tak, teď jsem na cestě na ubytování. Jmenuje se to nějaký Spring Creek Ranch. Bylo to trošku dražší než ve městě tady, jako v tom hlavním městečku, ale myslím si, že to snad bude stát za to. Tak zatím podle výhledu jsem spokojen. Tak, jsem na místě. Má být recepce. Recepce je zavřeno. Dobrý, no. Nic, no, tak si tady asi můžu lehnout a i takhle přespím. Tady v té bůdě, tahle. Tak mám klíč od pokoje. Jde se podívat na to, jak to tam vypadá. Jsem tady byl nějaký blešák. To tady je nějaký komplex několika těch budov. Ach, tak mám klíče od pokoje. Vezmu bágli a jdem na to. Klíče od pokoje. Tak máme překvapení. A tyjo, toto není odsud, tyjo. Tam někdo je asi. Byl nějaký naháč, pes tak. A jo, dobrý. Tak co na to říkáte? Ten výlet. Pěkné, pěkné. To něco na mě kapá tady. To je hezký místo na pouštění drona.
teď jsem zjistil, že nemám konektor na nevěčku. Většinou v hotelech nebo Legolands můžete, že jo, to vždycky zapíchnout třeba do televize nebo někde do budíku. Tak zrovna jsem našel tady budík. Tak to nevím, jestli tady to půjde. Asi ne. Další zajímavá věc, tady ten krb. Nevím, co znamená flu closed, ale je od ní hezké, že tady jsou nějaké polenka. Prej, že pokud to spotřebuju, tak dalších 18 dolarů, no. Tak to asi nepoužiju. Teď vám tady ukážu to auto. Zdá se mi to prostě divný, nevím, kdo to tady dal dohromady, jo. Ale jo, engine start, tak tomu rozumím. No ale teďka jako jak dál, že? Jako, je to na parkingu, takže potřebuji to dát do drive. No a jako kde? Jo, prostě tady nic není. Jako jo, tady temahle, jo. No nakonec jsem to našel, je to tady, hnedka u rádia, tady na té obrazovce. To je poprvé, co to vidím v autě, kde jako řadíš takhle na tady té obrazovce. A to samé, jak zavřít ty dveře a otevřít dveře, jo. Prostě kde, čím? Tady len stiskněte, jo. No, nevím, asi jsem úplně vypatlaný, ale mě to teda přišlo jakýsi komplikovaný. Lincoln. Není lepšího, jak něco zadarmo. Passion. Potřebuji nějaký vzrušo do svého života. Tak kolik je hodin? 6:55, no 7. Už mám hlad, už jsem nejedl, co jsem jedl naposledy. Naposledy jsem tam ukradl něco v tým salonku, že jo, jeden sendvič. Většinou se napakuju, tak 10 sendvičů, že jo, jak správný Čech, do igelitky, ale dneska skoro jsem to nestihl. To letadlo. Jdem na večeři. Tak, konec mi na večeři. 8:15, mám rezervaci. Tak na zdraví, přátelé. Alex Kuchař, tak se na to dívejte, tohle. Jsem úplný maestro. To je nádhera. Dobrota. Tak přišla mě večeře. Tak takhle to vypadalo předtím. Takhle to vypadá teď. Bison ribs. Mňam, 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 mňam. Tak jo, dobrou chuť. Tak přátelé, dorazil jsem zpátky na pokoj, je 10 večer, 6 ráno je stávačka, tak bych měl pomalu jít spát. Dobrou noc. Dobré ráno, je sobota, 7 hodin, za 45 minut musím být ready, přijedou pro mě z té psí společnosti, mě vyzvednout. Tady mají 200 psů. Tak mám na starosti řízení, já nevím, jak jsem si k tomu vůbec dostal. Tak teďka máme přestávku na pár minut, aby si pejsci trošičku odpočinuli. Fun.
Tak, teďka máme menší přestávečku na oběd. Necháme si trošku odpočinout a pojede se zpátky. Uhýnek, horko, čokoláda, výhledy, co by člověk ještě chtěl. Tak, jde se obědvat. Dobrou chuť. Sem to trvalo asi nějakých 45 minut. Si měli dvě přestávky, aby si odpočinuli a za chvilku půjdeme zpět. Zatím moc dobrá zkušenost. Přečilo to veškeré mé očekávání. Myslel jsem, že tady pojede hodně lidí naráz, ale jako nakonec tady prostě jsem měl sám, jo, s nějakou skupinkou dalších lidí, co jela jenom za mnou, takže takový hezký den. Jsem moc rád, že to tak dopadlo. Tak tady to izolovali, jsi byla neposlušná. Tak každý ten sled má prej 10 až 12 psů. Jak se jmenuješ? Co? Říkej. Tak to je zajímavý jméno teda. To je to dobře komfortní. To je lepší jak normálně v mé sedačce. A to bych si mohl dobře zvyknout. Tak, teď jsem někde ve Wyomingu, psí spřežení. Ten borec, co tady má na starosti, prý začal tady s tím v Aljašce, tam jezdil závodně. A přišel tady s tím nápadem, že to psí spřežení jako udělá komerciálně. A myslím si, že to je jako dobrý nápad. No. Vlastně byly tady dva druhy toho psího spřežení tady přes tu společnost. Půldenní a celodenní. Vlastně ta půldenní spočívá v tom, že 45 minut pojedete tady po nějakých těch trailech, jo. A pak bude oběd, který už jsem absolvoval. No a pak vlastně 45 minut zpátky. Půl nevím, proč se to jmenuje zrovna půl, jako půldenní, ale v pohodě. Já jsem rád, že jsem se tady na tohle dostal, protože je velmi těžké sehnat místo. Jo. My name is Brandon. I'm a guide here at Jackson Hole. These are dogs. We just traveled 10 miles. It's a very exciting thing. I love doing it very much, and I'm sure you enjoyed it, right, Alex? Yes, I did. Yeah, cool, sweet. You got it. So I've been trying to adopt her for 2 seasons now. She's adorable. Ain't she? She's 13 years old. Tak, dorazil jsem na druhé místo. Jak vidíte, bohužel je to zadělené bránou. Tak ta mormonská oblast má být 2 kiláky tímto směrem. Tak uvidíme, jestli tam doletím dronem. A jsem už nějakých 2000 metrů odsud. A za chviličku tam dojedeme. Druhý den tady v Jacksonu, dorazil jsem tady do Elk Refuge. Je tady spousta jelenů a prej tady vozítkem mě tam dovezou.
Prej, jelenů už je málo, protože už je konec sezóny. Normálně to funguje tak, že vás tam vezmou do té refuge na saních. Zřejmě to je s koňma, nevím, ale kvůli tomu, že tady je málo sněhu, tak to bude prej wagon. Tak uvidíme, jaké to bude. A už je tady shuttle, musí mít. Tak jo, čau. Tady jsme v centru Jacksonu, je to moc, moc hezké městečko, je to fakt zajímavé a je to právě jenom 4 bloky na každou stranu a tak spočívá v tom celé město. Tady je tady ta hlavní čtvrť, je to lyžařská oblast, takže je tady spousta hezkých restaurací, drahých obchůdků a tak. Připomíná mě to městečko Park City v Utahu a nebo městečko Aspen v Colorado. Tady je moc pěkných galerií, barů, coffee shopů. Tak, tato cesta je u konce v Jacksonu. Čas letět zpátky do Utahu. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte sdílet a lajkovat. Díky moc. Jacksonu.